ve snaze osvědčit svou pracovní pohotovost a zároveň i vděčnost vyrobili dílny závodu Tatra za spolupráce dělníků, konstruktérů a inženýrů dva vzorné vozy pro prezidenta Československé republiky Edvarda Beneše a generalisima Sovětského svazu Stalina. Určené prezidentu republiky odevzdala delegace na Pražském hradě. Mluvčí delegace vyslovil panu prezidentovi jménem pracujícího lidu vděčnost za jeho práci pro národ český a slovenský. Jsme v automobilce Škoda v Mladé Boleslavi. Továrna byla zničena bombardováním. Po revoluci se tu vyráběly 4 vozy denně. Dnes již je továrna opět v chodu a dělá rychlé pokroky. Na jedné lince vyrobí se v 8-hodinové směně 40 vozů. Příští rok chtějí dělat Škodováci 60 vozů za jednu denní směnu. Věříme, že se jim to podaří. Tady jsou vozy Škoda 1101 Tudor, připravené pro vývoz do ciziny. Holandsko, Belgie, Švýcarsko, Jugoslávie, Rumunsko, Egypt, Palestina, Indie, Jihoafrická unie, všechny tyto státy jsou spokojenými a také nedočkavými zákazníky Škodovky. Koupili by mnohem, mnohem více vozů, než může dnes Škodovka vyrobit. Jenom do Holandska se dodalo letos již 1000 vozů. Škodovka vyrábí a Škodovka vyváží. Získává v cizině devizi a připravuje se, aby zásobila i každého z nás. Náš známý Tatraplán dostal novou tvář. Nebylo lehkým problémem karosovat vůz, který má motor vzadu jako dokonalý kabriolet. Detaily technického zařízení jsou vyřešeny s vysokým smyslem pro výtvarný účin celku. Vůz způsobil právě velký rozruch na autosalonu ve Švýcarech, kde byly na místě uzavřeny stovky objednávek. Hranici Pražského kraje právě přejíždí Aerominor. Vůz má už najeto 65 000 km a jeho posádka si troufla absolvovat s ním cílovou jízdu v délce 3000 km k pražským vzorkovým veletrhům. Tuto vzdálenost ujel vůz za 4 dny. Vidíme budovy veletrhů, a Minor zajíždí k cíli své cesty. Řidiči doktoru Hloškovi a spolujezdci Richterovi z Brna, jakož i jejich Minoru, patří plným právem uvítání a uznání, kterého se jim dostává od vedení a zaměstnanců národního podniku Mototechna. Jsme přesvědčeni, že věnec, kterým jezdci dekorovali svůj vůz, je opravdu na svém místě a více než slova potvrzuje velkou výkonnost a spolehlivost výrobků našeho znárodněného průmyslu. V tradici slavného Tudora, který si vydobil vítězství na světových trzích, bude pokračovat nový 5-místní vůz Škoda 1200, který se už začal v mladoboleslavské automobilce vyrábět sériově. Konstruktérům se podařilo vytvořit moderní vůz, který má všechny předpoklady získat si obdiv na světových trzích. Provoz nového automobilu je velmi hospodárný. Na 100 km spotřebuje pouze 8,5 litru benzínu. Dosahuje rychlosti přes 115 km za hodinu. Jeho 4 válce dávají na brzdě 36 koňských sil. I žurnalisté buržoazního tisku museli po ženevském autosalonu přiznat, že tento dokonalý vůz v mnoha směrech předčí výrobky kapitalistických zemí. Už dnes objednávky zahraničních zájemců vyčerpávají celou roční produkci mladoboleslavské automobilky. Vůz Škoda 1200 je novým úspěchem našeho znárodněného průmyslu, který bude všude v cizině hlásat slávu jména českých dělníků a techniků.
Na Václavském náměstí se zřejmě něco stalo. Ano, zastavil tu náš nový šestisedadlový osobní vůz 603. Jeho váha je výborně rozložena na obě osy, takže vůz dokonale sedí na silnici. Motor statrováckého monopostu má obsah 2,5 litru a dává 100 koňských sil. Proto dosahuje nová Tatra až 170 km za hodinu. Novinkou u našich vozů je tu samočinné vyrovnávací řízení. O náš nový vůz je už dnes velký zájem i za hranicemi. Do pražské mototechny přišla nedávno větší zásilka lidových vozů zahraniční výroby, po kterých je veliká poptávka. Možná, že některý z nich čeká právě na vás. A potom, až vám připevní evidenční číslo, stačí nasednout a šťastnou cestu. Osobní vůz Škoda 440 má dokonalá disková kola. Vyrábějí se stejně jako ostatní typy kol osobních a nákladních automobilů v nové huti Klementa Gottwalda. Odformování páskové oceli ve spiralovacím stroji je celá výroba mechanizována. Automatizováno je i svařování rávků. Pracovníci strojírny vybudovali v krátké době moderní pásovou linku. Ovšem nejdůležitější podmínkou vysoké kvality zůstává práce dělníka. Speciální kalibrovací stroj odstraní i nejmenší odchylku od správného tvaru výrobku. V druhé fázi výroby vtlačuje mohutný lis ráfek kola na disk. Strojírna nové huti Klementa Gottwalda dodává disková kola výborné kvality našemu automobilovému průmyslu i řadě zahraničních automobilek. Každý motorista vám řekne, jaké nebezpečí může znamenat malý, obyčejný hřebík. Ale ani 100 hřebíků neuškodí naší nové bezpečnostní pneumatice. Technologové z výzkumného ústavu v Gottwaldově vám na tomto vzorku ukáží, jak je to možné. Hřebík je neprodyšně sevřen tlakem pneumatiky, kde několik vrstev gumy nahrazuje duši. Opravě defektu stačí pryžový provazec, který se provlékne zvláštní jehlou. Protože uvnitř je pneumatika normálně nahuštěna vzduchem, musí být otvor po hřebíku dokonale utěsněn. Na obyčejný ráfek stačí jen připevnit ventil a už je bez dalších úprav připraven k nasazení naší nové bezpečnostní pneumatiky. Obdivují se tu Pražané americké limuzíně či italskému Fiatu. Tentokrát jde o dva prototypy našich vozítek. První z nich vyrobili v národním podniku Avia v Letňanech. Vozítko váží 330 kg a je dokonale pérováno. Uveze dvě dospělé osoby a dvě děti. Druhé vozítko bylo postaveno v Otrokovicích na Moravě. I zde je motor Java o obsahu 350 kubických centimetrů s větrákem a se zpáteční rychlostí. Průměrná cestovní rychlost je 55 až 65 km hodině. Věříme, že bude využito předností obou typů a že co nejdříve budou naše vozítka vyráběna sériově. V automobilových závodech Kvasiny u Rychnova nad Kněžnou pracují na novém typu osobního vozu. Je to zdokonalený sedan Škoda 1201. Několika měsíční usilovná práce konstruktéra Františka Chamráda byla úspěšná. Benzinová nádrž je z bezpečnostních důvodů umístěna v zadní části vozu. Nově jsou řešeny i disky kol.
střecha je zasunovací. Vnější i vnitřní úprava karoserie si v ničem nezadá s nejmodernějšími vozy světové výroby. A tak je obdiv Pražanů nad novým vozem Škoda Rapid pochopitelný. Volant se po zatáčce samočinně vyrovnává. Sériová výroba nového elegantního vozu Škoda Rapid začne už v roce 1957. U automobilu Škoda 440 bylo u nás poprvé použito ohýbaných skel. V řetenických sklárnách je vyrábějí z rovného tabulového skla. V elektrické peci dávají tabulím při teplotě 600 stupňů Celsia předepsaný tvar. Každý vyrobený kus je pečlivě kontrolován. Ohýbané sklo je velmi pevné a pružné, jak dokazuje tato naše zatěžkávací zkouška. Z bezpečnostních důvodů má sklo ještě další zvláštní vlastnosti. Při rozbití se celé rozpadne na malé krystalky s neostrými hranami. Další novinka z Československa. Tentokrát něco pro automobilisty. Zaměstnanci pražské Mototechny dostali znamenitého pomocníka, umývací tunel. Nahradí práci několika lidí, stejně důkladně čistí a hlavně rychle. Věříme, že brzo nebude chybět v žádné naší autoslužbě. Vela našich diváků chce vidět nové typy automobilů. Zašli jsme do Mladej Boleslavy a nakrútili hneď dva typy. Octavia je vlastně zlepšený Spartak. Cenu zlepšeného auta so spotrebou 7 litrov benzínu nie je zvýšená. Felicia je bývalá Škoda 450 s predným špirálovým perovaním a predáva sa bez poukazu. To je potešenie, čo? A komu z vás sa to ešte nestalo? Motorových vozidiel stále pribúda a s nimi rastie tiež znečisťovanie vzduchu v uliciach našich miest. Zachytiť a zneškodniť tento škaredý produkt modernej doby, to je súčasť druhého celoštátneho plánu tematických úloh pre vynálezcov a zlepšovateľov. Tu šijú naše športové autá Felície. Ich skladacie nepremokavé strechy tu naozaj šijú. I keď naše autá vyrábame na dokonalých strojoch, sú to stále ruky človeka, ktoré v určitom druhu práce môžu zabezpečiť najvyššiu dokonalosť výrobkov. Tu už iste poznávate budúce autá. Každý zvar musí byť dokonalý, aby karoséria splňala náročné požiadavky športového vozidla. Veľmi obľúbené sú ľahké, jednoducho snímateľné a pritom pevné laminátové strechy. Pre svoj elegantný vzhľad i vynikajúce pojazdné vlastnosti sú naše Felície veľmi obľúbené i v zahraničí. Dnes ich už dodávame do 64 krajín sveta. V kvasinách pod Orlickými horami už nepočítajú novovyrobené Felície na kusy, ale na hektáry. To my, co sme už šijenci, to priznejme, přece jenom o něco starší, no, sportujeme raději za volantem. A aby to nevypadalo jenom jako rodinný výlet, komplikujeme si to všelijakými těmi kolíky či praporky. Hlavně se to musí co nejvíce prožívat, aby to vypadalo jako opravdový závod. Pak to může mít honosný název zkouška dovednosti. V brdských lesoch ju pre nás usporiadal klub majiteľov aut Fiat pri Pražskom zvezarme. Zledovatelému povrchu se automobilisté vyhýbají, jak jen mohou. Jestliže tentokrát na let vjeli dobrovolně, mělo to své důvody. Jednak chtěli podpořit dobrou myšlenku automotoklubu Bílá labuť, jednak chtěli veřejnosti ukázat, že dobrý automobilista se dovede pohybovat i na tak nebezpečné půdě.
Své umění předvedli i ostřílení soutěžní jezdci jako Trejbal, Hubáček, Mann a další. Hladkého povrchu kluziště v Praze na Nikolajce se nezalekla ani žena, Irena Číšková, manželka motocyklového mistra Jaromíra Číška. Jízda zručnosti byla hezkým sportovním podnikem. Škoda jen, že podobných příležitostí procvičit si vyrovnávání smyků nemají řidiči víc. Hlavně ti, kteří v tom nemají tak velké zkušenosti. Panečku, to bude bábovička, až se sliny zbíhají. Teď ještě vanilčička, trochu bílečku, cukříčku, vše se ušlehá a pak šup do pece. Pec je trochu větší než doma u maminky, ale nakonec se to přece jen upeče. Tahle pekárna je v Břeclavi a jmenuje se Fatra. A její výrobky z pěnové gumy jsou sedlo pro motocykl nebo polštář do auta. Podle toho, zda to dostane Java nebo mladoboleslavská automobilka. Silnice mezi Opavou a Porubou postavili první motoristickou samoobsluhu v republice. Stačí mít drobné korunové mince a samozřejmě i auto a už z různých hadic a kohoutků stříká voda. Kompletní údržba povrchu i s promazáním podvozku přijde na 14 korunových mincí. Samoobsluha je otevřena od 6 do 22 hodin a přestože oni projíždějící řidiči mají velký zájem, má jednu zásadní chybu, že je a zůstala zatím jedinou v republice. V bratislavských ulicích vzbudil pozornost dlouho očekávaný nový československý automobil Škoda MB1000. Mladé Boleslavi jej vyrábějí už sériově. Škoda 1000 MB už nie je novinkou. Ale napriek tomu vám zopakujeme. Motor má 67 konských síl a pri 7000 otáčkach dosiahne rýchlosť až 150 km za hodinu. Tieto vlastnosti overuje pretekár Bobek. Škodovka skúšku vydržala. Teraz to čaká nových majiteľov. Tato karavana se zastavila v Československu. Záujem amerických firiem o obchod s Československom je veľký. Už v minulom roku sme napríklad doviezli zo Spojených štátov amerických tovar za 27 miliónov dolárov. Ale to je málo. Náš vývoz je tiež nízky, lebo náš tovar podlieha v Spojených štátoch zvlášť vysokému clu. Záleží na tom, aby sa normalizovali obchodné vzťahy a vzájomný obchod by sa mohol niekoľkonásobne zvýšiť. Příjemnou jízdu vám môže pokaziť, no jo, ale co to jenom je? V takových případech patří mechanik silniční služby Svazarmu zcela jistě mezi nejsympatičtější postavy, se kterými se můžete setkat. Pro členy autoklubů našich i zahraničních je pomoc zdarma. Deset vozů svazarmovské služby, to je sice málo, ale i tak pomohli v dubnu 460krát, v květnu dokonce 700krát a největší nápor je vlastně teprve čeká.
Ano, to je něco pro vás, ovšem máte-li dost peněz a nevíte, co s nimi. V pražském parku Julia Fučíka vám dobře poradí a nabídnou. Instalovali tu autobazar ojetých vozidel a vy si můžete přijít jen vybrat, zaplatit a odjet. Peníze si raději vemte do aktovky, když ceny za ojeté vozy nejen dosahují, ale i převyšují volné ceny za nová auta. Například Fiat 2300 z roku 1962, 86 500 korun. Mercedes 8 let starý, 116 000 korun. Opel Rekord 6 let starý, 85 000 korun a tak dále a tak dále. Nabízejí tady také Mercedesku za 150 tisíc a Opla za 165 tisíc. A to už jsou opravdu slušné peníze. Přesto je tady už většina vozů prodána nebo rezervována. Národ se prostě chce motorizovat a naše výroba na to nestačí. Na výstavě Člověk a automobil v Praze předvedli experimentální športový dvojsedadlový automobil GT1100. Má 75 konských síl a maximální rychlost 180 km za hodinu. Vyplní medzeru v tomto type aut na domácom trhu a je vhodný pre malosériovou výrobu. Ale na výrobcu len čaká. Před časem se objevila na našich ulicích a silnicích novinka tuzemského původu. Je to sportovní kupé Škoda R110 pro náročné jezdce. Má slušivou, i když nijak šokující siluetu. AZNP Kvasiny je vyrábějí nikoli jako svůj jediný program. Přitom je o kupé velký zájem zahraničí. A tak není divu, že na domácím trhu se R110 objevuje jako šafrán. Pro naše náročné automobilové fanoušky je ovšem rychlý sportovní vůz jen polovinou jejich přání. Hodně vody užili i zahraniční majitelé vozů Škoda, které na Lipenské jezero pozval pražský autoklub. Z mnoha evropských zemí jich přijelo na 400 a samozřejmě, že rádi použili bezplatného servisu škodováckých odborníků. Hosty se pořádala i zkouška zručnosti při výměně kol. Co všechno může nabídnout naše výroba a obchod automobilistům pro ošetření vozů, ukázaly pardubické dny chemie. Dobrých praktických rad, jak zacházet se známými přípravky, se zájemci seznámili i s celou řadou novinek. Například s novým druhem tmelu, kterým se dá okamžitě opravit poškozený plech nebo laminát karosérie. Tmel schne 20 minut. V programu Dnů chemie byla i jízda zručnosti žen. Při této příležitosti si můžeme připomenout, že v neradostné statistice automobilových nehod je vina žen za volantem prokazatelně méně častá než vina mužů. Odborníci to vysvětlují tím, že se ženy nedají tak snadno strhnout k lehkomyslnému řešení nebezpečných situací jako muži. Mezitím, co z výrobního pásu mladoboleslavské automobilky sjížděly Škoda 100 a 110, brala se už míra na 105 a 120. Se teď neustále hodnotí výsledky jízdních zkoušek. Technici kontrolují každou část vozu, který bude opět spolehlivě sloužit těm zákazníkům, kteří si oblíbili značku z Mladé Boleslavi.